Hoj, vítejte u dnešního videa a dnes vám odpovím na jednu z vašich otázek. A to je, jak jsem se vlastně dostala k natáčení z LPS. Tato otázka kdysi padla v Asku 2. A má odpověď tehdy byla, plánuji o tom natočit video. Ježiši Kriste, to animace! Tehdy jsem si myslela, že bych to mohla natočit pár dnů po tom Asku. Je 7 měsíců starý. Boha jeho, já jsem v tuto ohledu vážně hrozná. Každopádně konečně jsem se k tomu dobrala a konečně se dozvíte, jak to vlastně celé vzniklo. Takže to asi už nemusím nějak okecávat dál a jdeme na to. Byla sobota a já jako každou sobotu jsem jí trávila u baby a u dědy. Chtěla... No tak moment. Byla jsem o něco menší, co si pamatuju. No, to je lepší. Jo, budeme dělat jakože ten pečovák je brunet. Chtěla jsem si na dědovo počítače přehrát Čas na dobrodružství, takže jsem šla na YouTube a začala jsem si ho vyhledávat. Tehdy jsem ho úplně žrala a musela jsem se prostě na něj furt koukat. Jo, a pokud nevíte, co je Čas na dobrodružství, tak je to animovaný seriál pro děcka, ve kterém je kluk Finn a jeho mluvící pes Jake. Zažívají různá dobrodružství. Jednu dobu to dávali jen na planetě, jo. Možná, že někteří jste to taky sledovali. Každopádně zpátky k tomu podstatnému. Najednou jsem uviděla tenhle channel. Mohla jsem kliknout na cokoliv. Ale z nějakého důvodu jsem klikla zrovna na tohle. A tehdy jsem to uviděla. Vůbec tam nebyl čas na dobrodružství, ale videa s pečopákama. Pro mě to tehdy byl úplně jiný vesmír. Pečopáky jsem znala jako plastová zvířátka s velkýma roztomilýma očima. Nějak mě to celkem zaujalo. Tak jsem si řekla, zkusím si to pustit. Uvidíme, jak to bude vypadat. No a hádejte co? Hodně se mi to zalíbilo. Jako ten nápad, že prostě můžete natáčet s pečopákama různé příběhy. Prostě wow, hodně mě to zaujalo. A také se mi tento LPS příběh moc líbil. Vůbec nechápu, proč ta holka měla hejty, protože lidi tam psali do komentářů hrozný věci, ale teď už to nenajdete, protože kopa, že jo? Hodně mě to inspirovalo. Taky jsem chtěla natáčet takovéhle příběhy s pečopákama. A pak mi došlo, že vlastně nějaké pečopáky mám. Takže je můžu zkusit najít a taky něco natočit. Takže jsem je po zhlédnutí hned šla hledat. A divte se nebo ne, našla jsem je. V té době jsem měla mimochodem jenom 3 pečopáky, takže nic extra. Když jsem přijela domů, hned jsem uskutečnila svůj plán. Zkoušela jsem natáčet příběh o 2 sestrách, který chodí na střední školu a budou poznávat různé pečopáky a zažívat šílená dobrodružství. Někteří z vás jste to dokonce už i viděli, protože jsem, nedávno, před rokem, natáčela reakci na má úplně první videa z LPS. Jo, jsou to ty, o kterých vám teď vyprávím. Tehdy jsem si myslela, jak je to úplně božský, jakou jsem odvedla skvělou práci. No, to jsem si vážně jenom myslela. Co si sakra myslíš, že právě teď děláš? Nevím, co bych asi teď dělala? Chtěla jsem je vydat na YouTube, ale nakonec jsem je tam nedala, za to jsem teda teďkonc hrozně ráda, protože neumím si představit, jak by to jinak dopadlo. Místo toho jsem se o 1,5 roku rozhodla natočit uvítací video. No, a to už vy všichni moc nepřestáte. Chci vás uvítat na tomto LPS kanále. Doufám, že se vám má... No a tohle je vlastně celý příběh. Chtěla bych ještě říct, že pokud je alespoň 1% pravděpodobnost, že se na tohle video teďkonc ta holka dívá, i když moc bych tomu nevěřila, tak bych ti chtěla strašně poděkovat, že jsi tehdy ty videa natočila. Protože bez tebe bych se asi o LPS komunitě nikdy nedozvěděla a tím pádem bych se nikdy nestala LPS tuberkou. Tím pádem bych se ani asi nikdy neseznámila s LPS Happy Tom, která se stala mojí nejlepší kamarádkou. Takže vážně ti moc děkuju. No a to je z dnešního videa všechno. Uvidíme se zase u dalšího videa a bye bye!